Vítejte u dalšího testování. Dneska se zaměříme na tuhle krabičku a pozor, není to budík. Teď vážně, v téhle malé krabičce je ukryta vodováha a taky skloněr. A prakticky můžete nosit tu vodováhu klidně takhle na opasku. Jak to funguje? Zapneme on a už můžeme měřit. Pokud je vaše konstrukce kovová, ze spoda je magnet, kde nám to krásně drží, no a tímhle způsobem můžeme vážit tu nulu. To je jediný případ, kdy je dobrý být na nule, teda ještě když se dáte zavolat, to je taky dobrý být na nule. Funguje to samozřejmě i tady na svislost a když budete měřit třeba z druhé strany, tak zajímavý je, že když to přicvaknete ze spoda, tak se vám ten displej otočí sám, to znamená, že na to nemusíte koukat takhle. Možná jste si všimli, že mi tam bliklo error, to je kvůli tomu, že to nedržím takhle svislo, jo? Když to položím, tak error. Když jsem hovořil o tom, že uvnitř je ukryt ještě skloněr, tak tímhle způsobem si jednoduše můžete naměřit anebo přenést sklon z místa na místo. Ten sklon si můžete přidržet pomocí tlačítka hold, anebo vynulovat. A v tom případě, když budete pokračovat a stavět další, tak vždycky musíte jít do nutku. A ještě jeden příklad, kde využijete tenhle digitální skloněr, to je třeba u stolní pily, když potřebujete řezat přesně nějaký úhel, přiložíte tím magnetem přímo na pilový kotouč, nastavíte, zaaretujete a můžete si být jisti, že to je ten úhel. Ale co říct, správný řemeslník nevyjíždí bez krabičky. Tak u dalšího testování. Ahoj.